silných motorů se odráží od stěn Proseckého kostela. Mohlo by se zdát, že pro motorkářský sraz je to dost netradiční místo. Opak je ale pravdou. Je 26. dubna a probíhá tu motorkářská mše. Akci pořádá prosecký klub Bikers Prague ve spolupráci s kbelskými divočáky, motorkáři ze Kbel. Je to vlastně slouží za všechny zemřelí, co byli na silnicích, nejenom na silnicích, ale i naše rodiče, dědečky, babičky, prostě všechny, co umřeli, byli tady s námi a my se tady scházíme z toho důvodu, aby jsme vlastně sloužili mši za ně. Náš klub je ze Kbel, že jo, všichni vidějí, že jsme jakoby kbelský divočáci klub. Bikers Prague klub nás požádal, aby jsme jim pomohli s organizací mše, protože je to docela velká rozsáhlá akce už teďka. Před 5 lety, kdy byla akce poprvé, se tu sešlo zhruba 60 motorkářů. Letos jich tu bylo už kolem 200. A když říkám motorkáři, mám tím na mysli i motorkáře něžného pohlaví. Tak ženské a motorky vždycky šly k sobě, že jo? Krásná motorka, krásná ženská, není co říct. Přesně tak, jak říkal Tony, ženská prostě k té motorce patří a hlavně patří chlapovi. Že? Motorkáře přilákalo i hezké počasí. Ráno sice byla mlha, kolem 10. ale vysvětlo sluníčko. Na motorkářskou jízdu počasí jak dělané. Asi bylo objednané od pana faráře. My se dnes scházíme na začátku té vaší zase sezóny, abychom Pánu Bohu poděkovali za dar života, za to, že se vzájemně známe. Prosili taky o jeho pomoc a prosili za ty, kteří už na této zemi svůj život skončili. Po mši pan farář obešel všechny motorky a požehnal jim a jejich řidičům, aby se z cest vraceli zpátky k rodinám živí a zdraví. Motorek bylo tolik, že musel dokonce doplňovat svěcenou vodu. A pak už se motorky začaly řadit ke spanilé jízdě do Záb za Prahou. Naše práce je zajištění bezpečnosti celého průvodu a celé spanilé jízdy vlastně od nás, odsud od Proseka až do Záb. A co se týká vůbec kompletní celé bezpečnosti, tak máme vyčleněný lidi, kteří se o tohleto starají. Od nás je to road kapitán Tonda a od nich je to road kapitán Michael, který tohleto všechno mají na starosti a vedou celou kompletní kolonu. Ta se vydala z Proseka kolem 1 hodiny. Cesta vedla přes Kbely, dál Vinoř, Podolanku, Dřevčice a konečně Zápy. Konvoj vedlo a uzavíralo několik kabrioletů a v jednom z nich jsme seděli i my s naší kamerou. Celá jízda se obešla bez větších problémů. Motorkáři šťastně dojeli do Záb do restaurace v Lázních, kde je čekal zasloužený oběd a nealkoholické pivo. Muselo se na něj sice poměrně dlouho čekat. Přeci jen 100 motorkářů byla na obsluhu trochu moc. Na závěr ale musím říct, že se první opravdu velká akce kbelských divočáků povedla znamenitě. Asi si koupím motorku. Dělali jste úplně úžasně, ukázkově, což se málo kde vidí. Takže ještě jednou moc děkujeme bikerům. Díky.